Ahoj, vítejte u dnešního vlogu. Právě si jdu vyzvednout na metro kamarádku. Dneska máme dámskou jízdu, o které jsem vám říkala ve včerejším videu. Tak já doufám, že se rychle najdeme, pak si dáme u nás doma něco dobrého, nějakou tu skleničku vína a vyrazíme do víru velkoměsta. Tak už máme doma babinec a rozdáváme si dárečky a já jsem dostala tuhle nádhernou kouli, ručně dělanou. A myslím, že mám vyřešený sváteční lustr. Akorát nevím, jak to tam dáme, ale dáme to tam. Holkama zažíváme tu pravou legraci. Utíkali jsme na autobus v dešti, rozmazal se nám veškerý make-up a zjistili jsme, že autobus asi nejede. Takže jsme uvízli na vesnici, bez jízdního řádu, bez autobusu a nevíme, co budeme dělat bez internetu. A nevíme, co budeme dělat, potřebujeme se dostat do Prahy. Úspěšně jsme dorazili do Prahy a teď jdeme do oblíbené restaurace. Tady do té. A jdeme zkusit, jestli nám ještě něco uvaří, protože máme hlad a s prázdným žaludkem se nesmí chodit na drink. Jsme v naší oblíbené restauraci a dokonce od toho samého stolu, kde jsme obědovali, vždycky jsme měli přednášku a nechtělo se nám, anebo mezi cvičeními. A ještě nevíme, jestli dostaneme na jíst. A nevíme, jestli dostaneme na jíst, protože to tady přijde docela pozdě, ale doufáme, že jo. Tak už jsme se okolo dostali jídlo a vypadá to úžasně. Moje borůvkové knedlíky, tady to je nějaký masíčko a sýr se salátem. Dobrou chuť. To má víc než víno, fakt ne. Dámskou jízdu máme úspěšně za sebou, je krátce po 16:00, bolí nás nohy od tancování, jsme unavené. Holky si tam ještě chutěli, musí přihlíst z peřiny, protože jsme to nějak nestihli, nebo já jsem to nestihla. A už se těšíme na to, až si lehneme a půjdeme spát, takže se s váma rozloučím s 19. okýnkem adventního kalendáře. Takže se mějte hezky a já se vlastně ozvu znovu ještě dneska, ale až se vyspím.